Facebook se stal ochráncem lidských práv. Wow, svobody slova teda konkrétně. No to už mě úplně vyděsilo. To je zpráva už asi 2 týdny stará, jestli si vzpomínáte, tak jsem vám taky na sociálních sítích dávala info. Tak Facebook se nechal slyšet, Mark Zuckerberg se nechal slyšet, že bude bojovat o svobodu slova, že nebudou teda už jako nikoho nějak jako ostrakizovat. Všechno se to stalo tak, že Facebook nejprve oznámil, že bude rušit politickou reklamu. Ona ta politická reklama prý přináší Facebooku, co se týče výdělku příjmů tržeb, tak pouze nějakých 5% příjmů, takže asi prostě si řekli dobrý, tak to nás bolet nebude, tak uděláme takovou, jako bude to vypadat dobře, nás ty neomarxisti tlačejí a tyhle ty, co chtějí, aby bylo jenom po jejich, tak dobrý. No tak oni se rozhodli tohle udělat, ale už za pár dnů, to bylo myslím ve středu, a už za pár dnů v pátek najednou Mark Zuckerberg měl projev plamený, že teda bude hájit tu svobodu slova a že teda nechají ty politické strany všechny samozřejmě, ať inzerujou, že teda nebudou bránit se té politické propagandě a tako, nebo prostě jako, že to nebudou cenzurovat údajně a že ji povolí hlavně. A že teda bude bránit tu svobodu slova, teď tomu začal přidávat takovýhle jako řeči, dobrý. Tak jako dobrý, proč ne? Ale samozřejmě říkáte si, co pak zatím je, jak najednou, jak to, že najednou po takových těch šílených cenzurách, že jo, prostě facebookových, tak tohleto, no, prachy, moji milí, prachy, ale není to jako o těch 5%, protože to by asi jako Facebook přežili, když i to těch 5% v jejich obrovských příjmech je hodně slušná částka pro nás normální smrtelníky. Tak přesto je tam něco, co nevydejchal Facebook. A to je 7,2%. Poté totiž, co tohle to oznámili, tak jim poklesly Facebooku akcie o 7,2%, když oznámili to, že budou teda, že nebudou brát, nebudou inzerovat politickou, nebudou dělat politické kampaně, nebo nebudou je umožňovat. Tak jim o 7,2% se snížily akcie. Propad. A já si myslím, víte co, to je jako, kdyby to byl výdělek a tak dobrý, jo, kdyby to byla jenom hodnota dobrý, ale oni ty čísla na burze většinou vám neodráží skutečnou nějakou situaci, nějaký ty pevný, ty tvrdý data, samozřejmě nějakým, jaký jako částečně taky, ale to hlavní, co vám to odráží, je to, že začal jakoby určitý zmatek na trhu a začala být menší důvěra v tu společnost, ukazuje vám to vlastně, že jako touhle cestou prostě ne. Jo. Prostě je zajímavý, že to, co nezvládnou ochránci lidských práv a takový ty direktivy a tak různě od někud, tak to zvládne takzvaně sám trh. Prostě si vyreguloval a z Marka Zuckerberga se potom stal přes noc nebo přes 2 noci tedy se z ní stal ochránce lidských práv a tady ty reklamy povolí. No, protože samozřejmě jako nemůžou si dovolit takovejhle sešup, že jo. Prostě 7,2% je dost. Takže tak. No, tak to je. Takhle se z vás, prosím vás, stane bojovník za lidská práva. Já ho nechci nějak dehonestovat, je možný, že fakt jako se v něm něco hnulo, ale jsou to takový zajímavý náhody, no. Co na to říct víc? Tak snad svoboda slova díky akciovému trhu. No, Wall Street, londýnská burza, Frankfurt, Paříž. To je to, co teďko bude fungovat. To, co bude regulovat naše veřejné mínění. To jsou samozřejmě burzy. To jsou sídla burz. Takže, tak, abyste věděli. Čili stačí tímhle směrem a zajistíme si brzo svobodu všeho. Zajímavý. Mějte se hezky, moji milí. Pěkný den vám přeje Janina z Londýna. Děkuji, že jste dokoukali až sem. Budu ráda, když mi dáte odběr. Pokud budete náhodou mi chtít přispět na moje další reportáže, budu moc ráda. Podívejte se více na zlondina.cz. Mějte se hezky, moji milí. Pěkný den vám přeje Janina z Londýna.